Pojďme stavět pyramidu produktů. Začneme od úplných základů pyramidy. Jakmile začneš stavět záměrně tu pyramidu produktů, tak se pravděpodobně tvé individuální služby vyhoupnou na její samotný vrchol do podoby nějakého mastermindu nebo VIP spolupráce. Ale pojďme úplně od základu a začneme v suterénu. Takzvané nulté patro. Pokud už podnikáš, tak to možná ani nevíš, ale vlastně základ své pyramidy už máš pravděpodobně postavený. A to je takzvaný právě nultý patro. Základy, suterén, jakkoliv chceš tomu říkat. Tam je veškerý obsah zdarma, který tvoříš, ať už na svůj blog nebo na své sociální sítě. Jsou to tvé příspěvky, videa, reels či články. Záměrně tomu říkám nulté patro, protože to je nejjednodušší, co můžeš ve své pyramidě postavit. A to být vidět, zcela zdarma, nikdo nemusí nikam zadávat žádný e-mail a je to opravdu úplně kompletně zadarmo. A pravděpodobně už to děláš. Pojďme do prvního patra. První úroveň tvojí pyramidy tvoří bezplatné produkty nebo vstupní nabídky. Ty většinou svému budoucímu klientovi nabízíš výměnou právě za e-mail a tím si buduješ databázi kontaktů. Tyhle produkty slouží k tomu, aby tě potenciální klient víc poznal, získal první dojem o tvý značce, načuchal si to, jaká nebo jaký seš a začal ti důvěřovat. Může se jednat o e-booky, webináře, bezplatné konzultace, tréninky, masterclass nebo třeba zkušební verze tvých produktů. Cílem je získat kontakt na toho zákazníka a začít s ním budovat vztah. Druhé patro, neboli také mezipatro, záleží, jakým způsobem tohle patro budeš využívat. Do druhé úrovně tvé pyramidy spadají produkty za pár korun či stovek. Tyhle produkty jsou cenově dostupné a mohou zahrnovat opět e-booky, videolekce, nějaký mini online kurzy, mini placený tréninky a mohou sloužit vlastně jako produkty do upsellu nebo takzvaný order bump. Ale zároveň to můžou být i klasické produkty, které nabízíš. Příklad, produkt bude stát 850 korun, takhle ho nabízíš normálně. V případě, že ho potřebuješ použít jako upsell, ať chceš si jim platit reklamu, tak ho nabídneš třeba za 150. Jo? Bude tam obrovská sleva, což má u upsellu být a ty už něco máš, nemusíš tvořit nic dalšího a těm lidem v tom upsellu to dáš za mnohem výhodnější cenu. A tady vlastně už si klient nebo zákazník investuje nějakou tu částku, což znamená, že má o tvé služby či produkty zájem a je ochoten za ně zaplatit. A tímto krokem posouváš klienta blíž k té placené nabídce, kterou chceš prodávat. Zároveň si často právě těmito produkty můžeš platit reklamu. Ať už částečně, úplně, anebo z ní ještě něco vydělat. Ve třetím patře najdeš svůj top. Třetí úroveň je tvá hlavní. Tam se nachází produkt nebo služba, které chceš prodávat primárně a tvoří tvé největší příjmy, teoreticky. Minimálně tam chceš mít nejvíc lidí. Sem vedou cesty z nižších pater a v uvozovkách začíná odsud cesta do vyšších pater tvé pyramidy. Může jít o online kurzy, programy, klub, konzultační služby, workshopy a tak dále. Tady už je ta investice vyšší a klient očekává hodnotu a kvalitu. Tyhle produkty už neprodáváš jen tak na studený kontakt a proto je super, když ty klienty vedeš z toho sklepení nebo z toho suterénu své pyramidy přes jednotlivá patra až právě sem. Tady před tou nabídkou už tě totiž ty tvoji klienti určitě nějakým způsobem znají. Ať už z předchozího nebo snad úplně z toho spodního patra tvé pyramidy. Tady hodně záleží na tom, v jaký fázi seš a za kolik peněz produkty nabízíš. Někdo ve svém třetím patře bude mít produkt, který bude stát 1500 korun a někdo ve svém třetím patře bude mít produkt minimálně za 10 000, někdo tam bude mít produkt za 25 000. Záleží na tom, jakou máš cenotvorbu a jak máš nastavený ceny svých služeb a jestli vůbec máš třeba něco jenom za 1000 korun, nebo jestli vlastně tvoje služby začínají na 20 000. No a v tom čtvrtém patře, to je vrchol tvé pyramidy, teoreticky. Tvoří ho prémiové produkty nebo služby. A tyhle produkty jsou nejdražší, nejkomplexnější a často nabízený v omezeném množství. Může jít o osobní coaching, o exkluzivní členství, rozsáhlé konzultační projekty, mastermindy a podobně.
Zde poskytuješ tu nejvyšší hodnotu a zároveň je kladen důraz na velikou kvalitu a individuální přístup. Do tohohle posledního patra už si pravděpodobně nepustíš jen tak někoho, ale tuhle nabídku dáš jen třeba těm, kteří prošli tvým 3. patrem a vidíš v nich potenciál na tohle patro. Klasicky je to příklad u online kurzů, kdy naskočíš do nějakého online kurzu, jsi opravdu úspěšná, daří se ti v něm a ta lektorka nebo ten lektor, kteří vedou ten online kurz, tak většinou mají nějaký navazující program a ty tam dostaneš tu nabídku na ten navazující program. Pater v pyramidě můžeš samozřejmě mít i víc, ale nepřeháněj to. Můžeš ještě něco třeba přidat mezi 3. a 4. patro, zároveň můžeš něco přidat i pod to 3. patro, nějaký tvůj menší program nebo produkty, který budeš chtít nabízet v různých downsellech a tak dále. Stejně tak nemusí tam být jenom nějaká tvoje top VIP služba, nebo pokud máš roční VIP službu nebo půlroční, která stojí 200 000 a tvůj produkt je za 20 000, tak bys tam asi ještě měla mít nějaký mezistupeň, který ti potom vlastně toho člověka z toho mezistupně dovede k té úplně top individuální spolupráci za ty 6místní částky. Vím, že tady na tebe možná hážu takhle velkýma sumama a samozřejmě tvoje pyramida produktů může být klidně postavená na stovkách, klidně na tisících, nemusíš se dostávat ani do 10 000, ale není důvod uvažovat v malém. Věřím, že někteří z vás si to třeba ani neumí představit, takovýhle částky jim přijdou naprosto šílený, ale já věřím, že díky tomu, jak se v onlineu budete víc a víc orientovat, odhalíte tajemství automatizovaného prodeje, online kurzu a tak dále, tak už vám tyhle ty částky taky nebudou připadat tak šílený. Ještě předtím, než se pustíte do tvorby vlastní pyramidy produktů, tak byste si měli odpovědět na tyhle ty otázky, nebo si na ně případně odpovědět při té tvorbě. Nezapomínám na tvorbu v 0. patře, tím myslím vaše sociální sítě. Jestli nezapomínáte vlastně mluvit o tom, co nabízíte, za kolik případně, že ty lidi tam můžou vstoupit, jaký problémy to řeší. Pokud nejste ve fázi, že byste investovali tisíce do facebookové reklamy, tak nezapomínejte na tu tvorbu zdarma v tom vašem 0. patře. Druhá otázka, jestli mi navazují na sebe ty produkty logicky. To znamená, produkt ve vyšším patře mi pokrývá chybějící potřeby z patra předchozího. Může se velmi jednoduše totiž stát, že vy teď nabízíte různé služby a budete chtít je napasovat do jedné pyramidy. Ale oni mezi sebou nebudou mít logický postup. Dám příklad. Pokud já teď budu nabízet jako produkt školení celodenní pro firmu na copywriting, no tak jim asi nebudu dávat magnet na to, jak si vytvořit svoji pyramidu produktů. To mi nenavazuje. I když ty produkty mám, ale není tady v nich logická návaznost. Hodně taky záleží na tom, jestli máte správně nastavený ty ceny, jak už jsem to zmínila před chvilkou. Pokud třeba máte někde obrovský skok, zamyslete se nad tím, jestli nebylo by fajn tam ještě něco doplnit. A zároveň by vám to logicky mělo jít samozřejmě od nejnižší ceny po tu nejvyšší. A zároveň se vám taky nepřekrývají informace v jednotlivých patrech. Jestli to, co vy třeba dáte v tom mini placeném produktu, no tak jestli to vlastně není půlka pomalu vašeho hlavního produktu. To by bylo docela blbý. Jo? Lidi by to nechápali, byli by zmatený a vám by to zbytečně sráželo tu hodnotu. A poslední, jestli vám právě nechybí třeba ten kousek té skládačky, ať už je to kvůli ceně, anebo kvůli doplnění poptávky od vašich potenciálních klientů, zákazníků a tak. Pokud to tak je, tak se zamyslete nad tím, jak byste ji tam mohli doplnit, anebo jak případně upravit tu cestu zákazníka tak, aby tam každý našel to, co zrovna v té své fázi nákupu potřebuje. Tady vám ukážu příklad mé automat pyramidy produktů. Produktů mám samozřejmě víc, ale tohle je má hlavní pyramida v případě, které se držím, když chci prodávat členství v klubu, konkrétně členství premium. Dále mi tam můžou skočit downsely, který nabídnu v případě, že někdo nenaskočí do té prémiové verze v klubu. Často jsou to nějaký menší programy zaměřený na konkrétní téma, anebo jen třeba knihovna videí bez
přístupu je na jakýkoliv společný cally, mentoringy a tak dále. Tady tedy v té pyramidě můžete vidět ten obsah zdarma, produkt zdarma, který často bývá nějaký, ať už předtočený trénink, když to jede na automat, nebo živý trénink, masterclass, webinář a tak dále. Potom většinou jako mini produkt jsou nějaký šablony nebo nějaký workbook, e-book a tak. To je většinou v tom, že mi to zaplatí tu reklamu. Jako hlavní produkt je teda klub ve verzi premium. V případě, že nic, tak tady vlastně mi skočí mezi patro, mezi mini produkt a produkt, kde mám svoje třeba aktuálně běžící programy nebo třeba nějaký evergreenový programy, které se mi tam můžou hodit. A potom ten úplný top je půlroční mastermind. Konkrétním typům produktů, pojmů, jako je upsell, order bump, downsell, crosssell a zda je všechny potřebujete mít, se budeme věnovat v následujícím tréninku na funnely. A teď už je čas, abyste si vyplnili svou vlastní pyramidu produktů. Pracovní listy najdete tady dole pod videem a pokud vám není něco jasné nebo si nejste jisti, využijte určitě nejbližší termín Q&A callu pro svůj dotaz nebo položte dotaz přes formulář, případně do WhatsAppové skupiny.